Ahoj Nejfe, no víš, mám takový menší problém. O co jde? Mám už asi rok vztah s klukem, co se ke mně nechová moc hezky. Jak to myslíš? Nadává mi a ponižuje mě. A proč s ním teda jsi? No já vím, že jsem blbá a můžu si za to sama, ale má moje nahé fotky a když se s ním rozejdu nebo mu nějak jinak odporuji, tak mi hrozí, že je dá na internet a pošle je rodičům. Tak to chápu, ale nemůžeš to takhle nechat a snášet to. Proto právě píšu, zda by si neměl nějakou radu, jak z toho ven. Nevím, kolik ti je, za už jsi dospělá, bydlíš s ním nebo u rodičů, to by mi trochu pomohlo. Mám 15 a u rodičů bydlím, ale víkendy jsem u něho. A kolik mu je? 17. Tohle je prostě věk, kdy zažíváme první opravdové lásky, vztahy a je to pro nás všechno nové. Bohužel tahle slečna na to nebude mít moc hezké vzpomínky a to je škoda, že tomuhle tyranovi podlehla a neřešila to už dřív nebo to nepoznala v začátku toho vztahu, kdy z toho šlo snadněji uniknout. OK, hele, tohle je dost vážná věc a je třeba to řešit, protože s tím neskončí a bude to stupňovat, pokud mu nebudeš odporovat a bránit se. Vydírá tě za něco, za co by ho každý odsoudil. Opravdu neber to tak, že ty budeš za tu špatnou, protože on tě tyranizuje, on tě v podstatě šikanuje a vydírá. Všichni by se postavili na tvoji stranu. Pokud byste znali nějaký takovýhle příběh, postavili byste se na stranu toho kluka, co pošle ty fotky a takhle tyranizuje holku, a nebo na stranu té holky a snažili byste se jí pomoci. Za mě osobně jsou takovýhle kluci ubožáci. Nejhlubší dno trapnosti a ubohosti. Tohle se prostě nedělá. Styďte se. Toho se právě bojím. Je dost oblíbený a moji rodiče ho mají rádi. Jasně, to je klasika, že se tihle lidé tváří jako svatí, ale nejsou. A je třeba je odhalit světu. Proto možná odhalování fejků, protože tyhle lidé jsou v podstatě to, co vídáte na internetu. Profily, který si hrají na něco, co nejsou. A tenhle kluk určitě není standardní, obyčejný kluk, protože vědomně někomu ubližuje a ničí mu život. Co bych tedy měla dělat? V první řadě se svěřit rodičům. Ty si tu oběť a postaví se na tvou stranu. A co když mi nebudou věřit? Budou. Jsi jejich dcera a v mobilu máš jistě plno konverzací, co ti psal a podobně. Dobře, udělám to. Chápejte a to si musíte uvědomit jako první, že takový kluk se nezmění. Jak si nastaví své první vztahy, tak je bude chtít mít vedené i do budoucna. Chce mít nad holkou kontrolu a pokud něco nechce udělat, tak ji psychicky nebo fyzicky týrá nebo vydírá. Tohle prostě je věc, kterou řešit musíte. Hádám, že ten kluk taky bydlí u rodičů. Ano, bydlí, dokonce asi 10 minut od nás. Ideální by bylo, až to rodiče budou vědět a podpoří tě, dej si dohromady všechny ty důkazy, co máš, co ti psal, kde ti vyhrožoval a podobně. A co s tím mám dělat? Pak jeďte za jeho rodiči a řekněte jim to. Ukaž jim ty důkazy a věř, že ani jeho rodiče takového člověka nepodpoří a budou se stydět. Konfrontace s jeho rodinou je něco, co mu opravdu jasně a nahlas řekne, že to, co dělá, je špatné. Musím očekávat, že jeho rodina nebude v tomhle podporovat, přeci jen šikanuje, tyranizuje a vydírá holku. I rodiče, kteří mají svoje děti rádi a tohle uslyší, tak nevěřím, že by se postavili na jeho stranu a vlastně vědomě s ním nějakým způsobem porušovali zákon. Každopádně vůbec se toho nebojte. Zapojte do toho své rodiče a kdyby se vám pak chtěl ten kluk pomstít, tak jak vaši, tak jeho rodina budou přesně vidět, kdo to byl. Nehledě na to, že pak to můžete řešit přes policii, pokud víte, že tenhle člověk měl jasný motiv. To se právě bojím. Co když bude zapírat? Tak to může, to lidé dělají, ale ty máš důkazy, jak tě vydírá. Co více chtít? Tak jo, řeknu to mamce a tátovi a uvidím, co bude dál. A ještě jedna věc.
Neboj se. Právě takoví lidé ten strach vycítí a pak lidem, co se bojí, ublížují. U tebe to poznal a jsi jeho další oběť. Nevím, zda měl nějaké holky předtím, ale tohle se bude opakovat, dokud mu někdo neukáže, že tohle nemůže dělat. Moc děkuji. Poprvé opravdu věřím, že by to mohlo vyjít. Tak děkuji za rady a měj se krásně. Ty taky. Sayonara. To, co řeknu teď, je opravdu od srdce a věřím, že si to najde cestu i k vám. Nenechte se ovládat druhými. Ani ve vztahu, ani kamarády, ani nikým ostatním. Nenechte ubližovat sobě ani druhým. Pokud máte problém, svěřte se rodičům, i když jim zrovna v období puberty moc nevěříte. Oni vám věří a pomohou vám. Tohle je prostě situace, kdy nějaké hormony a dřívější problémy s rodiči jdou úplně stranou. Jste tu oběť, někdo vás šikanuje, vydírá, ubližuje a být tomu klukovi více než 17 let, tak by se to nebál řešit přes policii, protože takové zrůdy nemají mít žádné pochopení. Žádnou lítost, jenom trest a opovržení ostatních. Láska, míra, úsměv. Sayonara.